Vzpomínáte, jak jste se školkou chodívali na kaštany a vyráběli zvířátka? Jenže najít pro dítě volné místo ve školce dneska není tak jednoduché. Rodiče mají problém skloubit své zaměstnání s péčí o děti, kterých stále přibývá. Zaměstnavatelé mají problém udržet si pracovníky, kteří se starají o své předškolní děti. Společnost Edenred nabízí pomoc všem. Zaměstnanecký benefit Ticket Junior. Ticket Junior slouží k platbě školkovného. Umožňuje rodičům vybrat pro své dítě i dražší soukromou školku. Nazbírali jsme kaštany a připravili jsme sadu pro tvoření zvířátek. Kaštanový direct mail s nabídkou zaměstnaneckého benefitu Ticket Junior jsme rozeslali do firem k rukám HR pracovníků. Vyzvali jsme, aby se vyrobili zvířátka z kaštanu. No a tím jsme jim připomněli jejich vlastní školková léta. Zároveň jsme je naladili na problém zaměstnaných rodičů a představili jim jeho řešení. Kaštany měly úspěch. A propos, kdy vám naposledy přišla obchodní zásilka, se kterou jste si mohli pohrát?